Understand you soon, it won't be long. Keep on, keep running. Running and running. Chat, jdem na to. Jo, já si akorát snížím ještě tu sensku. Akorát teď nevím, kde to bylo. A teď nevím, kde jsme skončili, jestli jsme nahoře zabili toho bossa. Mám pocit, že už mám dole otevřenou. Jo, my jsme ho zabili. Tak se ještě podívám. Já doufám, že to tam vidíte na streamu dobře. Jaký problém s videem či audiem, tak to pište do chatu, já to hnedka vyřeším, OK? Jo, a tady to ještě není otočený. Jo. Předám tady těm ještě to. Ono je. Jo, ale už mi nesere. Ještě něco jsme tam měli. Dušičková tráva. Čet. Píčov má dobrá, já nemám vůbec žádný arbor na sobě. To má všechno dobré staty, mám bych na to zapomněl. Co to bylo? No, já jsem naposledy nějaké dostal, jestli se nepletu. Já si ještě udělám akorát podíček. Přesně tak. A máme jednu esenci, kterou investujeme. Můžeme zvednout damage či výdrž. Momentálně. A nedalo by se... Počkej. Utrácej za vzpěrný poziční počtu nábojů tvé nádoby many. Jo. Takže já nám to zapamatuju vzpomínku. Jo, a tohle ti zvyšuje celkové atributy, jasně. No, tak já to hodím asi do té síly. Okay. Jo, ještě tady tomu můžu, myslím, předat to. Jo, dobré, takže toho máme hotové. Jak už to asi po nás nikdo nic nechtěl, ne?
Že? Trajíční zvon. Čo, kde? Jo, já jsem si chtěl vlastně ještě podívat to, my jsme to minule vypli tam vzadu. Jo, co to bylo? Jde to asi ještě to, protože... No, nastavení grafiky. To bude vypadat, když to přepnu... Oh shit. Když to přepnu do Full HD. Jo, tak je to hrozně široké. Yes, to vidím, no. A teoreticky? Ne, to je hrozné. Čili musíte počkat. Příští měsíc snad budu kupovat Full HD monitor s většíma hercama, takže to bude lepší. No to Full HD poskytuje, nebo jakoby méně zatěžuje grafiku, takže to. A já mám 2K monitor a jenom mám jenom 5060 Tičkovou, takže bych potřeboval tak 500, 580, 590 na jako fakt kvalitní 2K hraní. Což radši investuju 4 až 5 tisíc do monitoru, píče než 30 tisíc do grafiky. Když tu 560 mám nově vlastně. Počkej, nastavení grafiky. To chcem zpátky na to. Jo, počkej, ono se to ale... No jasně, teď se to... Bylo 4. No jasné, proto to mám také roztáhlé. A když to nechám fakt na tom Full HDčku, tak už je to good celé. Jako obrazově. Já nevím, jak to tam vidíte vy. No já to nechám v tom 2K, no. Nedá se nic dělat, snížím trošku grafiku. Či. Dobré, more. Dej mi tam tu moji, tu. Let's go. Designs mám vypnutý. Celková kvalita vlastní, rozmanení pohybu, hloubka ostrosti. To ještě dám do midu. Pokročilé škálování nechám. Počkej, ale tady vím, že si to... Já to nechám spíš na tom výkonu, no. Stíny můžu dát klidně low, na to seru. Textury nechám, vegetaci nechám mid, volumetrická mlha. Tady tyhle píčoviny můžu klidně nechat na nižší. Globální osvětlení též. Kvalita odrazu. Good. Takže jak to vypadá? No to vypadá solidně, chat. Tady mě fakt tahá dolů to 2K, no. Kdybych měl ve Full HDčku, tak to mám na 120 FPS a neseru se tady s tím, ale... Jde to upravené tak, že to jede solidně, jo. Jde mi jenom o to, aby mi nepadalo těch 80 FPS. Worship Price. Ne, more. Já chci to. Ty své věci. Dej mi to. Pět mi to. Všechno.
Vlastně to tu minule prošlo celé, tak to pojedeme jen tak, jakože já jsem se chtěl dostat nějak do toho. Já jsem se chtěl dostat tu za ty brány, ale... Easy, mrtko žrout. Ale teď mám pocit, že minule jsme to prošli celé a že jsme nenašli žádnou cestu. Jestli se teda nepletu. No jasně, já jsem chtěl totiž tady za tím tanečníkem, nevím co to je zač. Tyhle dveře se z téhle strany neotvírají. Ale nějak se tam přece dostat musí jít, ne, vole? Piča, ale kurma. Tam ale to nikam. Jo, já jsem se chtěl minule vlastně podívat ještě to tady nahoru do toho kopce, já jsem tam nikdy nebyl. Aha. Jo, jasně. A můžu tam... Nemůžu tam. Ještě tam se nedostanu. Ten má mrde jeden. To ty vole. Já musím zvyknout na ten styl, tak jsme to 2 týdny nahráli, takže... Já se asi hodím nějaké to brnění pro jistotu. Tohle by mělo být nejsilnější, co teďka mám, a zároveň nějaký hot outfit. No, takhle to vypadá, já myslím, že to je good. Zatím. Myslím, dáme toho ducha a... Myslím, dáme toho ducha a budeme mít vlastně ten armor toho ducha, na který je celkem nízká šance, takže musíme doufat, že napadne. Tak než padne, tak budeme mít asi tohle, no. Pokud nezískám samozřejmě něco lepšího. Jak jsem na tom? Mám červené, nevím. Mám červené oči? Shit, už mám červené oči, ok. Můžete to hrát na stěnu? Šné roucho. GG. No, to je jedno, já jsem chtěl zpátky jenom pro ty věci, tak já se vrátím a půjdeme asi teda do té další kapitoly. Ale bude brát. Vlastně to jsem si myslel. Ok. Nevadí. Se tam možná dostanu asi potom z druhé strany, jak budu vycházet odsaď. Já ještě jdem do píče ten. Nevím, proč to tak blbná, jestli to dělá vyloženě to nahrávání toho streamu, nebo... Mít? Mám, super.
To je. Jedno opaření. Let's go. Takže bych měl mít 4 teďka? Ne. Ale budu mít 2 silnější atributy, když budu pod kletbou. OK, to je čas. Jo, ještě dám ten Dream. Dám dolů teda, no. Jo, co to bylo? Jedna, ten mizerný kněz, který poté přisval tvory opěranosti, převodu ho vojákům, dohledím jeho kacířské praktiky, jak to všichni vidí. OK. Vysvětlování, a předtím, kdybych si to protočil zády, kámo, tak mě tady zpraskaš nějakou hloukou, ale... Mhm. Jo, vado jedno. Tady máme ze zadu jde, jo? Týpeček. Slabé červené pírko. Výborně, to potřebujeme. Až na to, že jsem otravený, už nepotřebujeme úplně. Takže já udělám takovou kouzelnou věc. Let's go. A rovnou si upravím... Já už nepotřebuji tu pišťalku, protože u toho typka jsme splnili jsme ten quest. Ještě mám ty barely, tak... Checkpointík máme. Au. Ty sráči. Dám 4, proto těch... Čtyři chtěl půl na pokoji, kámo. Ne, dobré, sorry, já to přečtu potom už to. Na mechanismus nelze použít. Ambush. Tečet. Dobrý. Kámo, ty otravnej malej zasranej šmejde. Hajzlu.
Tahle hovada. Let's go. Easy. Píšo, kde je? Tak mi chtěl skočit na tu hlavu, ne, borec. Minutku, něco zkusím. Jo. Ještě. Mi totiž něco nehraje. Ještě něco čet, jak se na to? Jednes. Jo. Napište mi někdo, až bude Agraeus online. Vydlužit ten kód ještě. Jo, vidíš to? Já jsem se chtěl podívat. Já jsem se chtěl podívat na ty kamínky, ale to můžu udělat jenom u oltáře. Au, au. No tam je to. Pardon. Sure. No. Kurwa. Bądź do prawa, ty kokot.
Jedenkrát. Co to je? Jo, to je tenhle mečíček. On má actually docela lepší to. Má lepší staty. To já si vemu. Je, on mi dojebe. Nice, let's go. Až to je ta, co by mě zasvobodala, ty vole. Páně hobo, to je duch, pičo. By mě mohl roztřískat. Let's go, Chad, úplně zničen. Ne. Já jsem to úplně věděl, ty pičo jedna. Vlastně já teď zase odsaď, hej ty vole. Dobré no. Je mi to. Tam už nejdu, tam už je... No já to musím, že? Bo to jsou ty... Aha, protože nejsou tu. Ne, seru, nebude fightit furt do kolečka znovu, bo z toho bychom se tu postrali. Dělali bychom žádný progres. Ačko. Tak.
Možná, že na mě zase skočila a bodala mě, vole. Oh. Ty zasranej zmrde. Neexistuješ momentálně. To se může stát fakt jenom mě, kurva. Fajn. Dobré to je, chat. Hodně dobré. To. Bože, jak já nesnáším hry, kde mi to zakraje, to je úplně v píči. Nic, ráštuju prostě. Netrefil ten hajzl. Jo, netrefil. Uchyláku. Viděli jste to, jak měl ty ruce? On chtěl úplně sahat na Ceciáše. Si pičo, že se nestydí, ty pek. Ona tady to s nožem. No, aha, tak já jsem kokot. Ty svině jedna zasraná. No. To už není vtipný čet, já jsem teďka nechtěc vypostřeboval všechny lahvičky, vole. Já jsem v píči úplně vyloženě. Mě vypnul ten buzerant, já to nechápu. Kokotina. Je to kokotina, chat. Potřebuji použít, abyste mi ten vytáhl odemkl a nemusel bych to chodit celé pěško. Tady chat, nevím, co se teďka stalo. Ne. Mám piče ještě to. Mám ještě.
Tím je kurva. Dobrý. Dej se dole na skladanou. Ty posrané, vole, tady ty zajedovatele, vole, části. Už mám jenom počet, jo, já si jdu rychle použít výtah. Ať tady nedřepím potom, ať to nemusím probíhat celé znovu. Vlastně to je ta kvalita těch odrazů, chápu. Ježiš, ne, to je to, co bude. Jo, přesně. Jo. Pecka. Já je úplně ničit jako... Hm? Dobrý to je. Pokračujeme. Jste do píče, vole. Zajebané stonožky, ty kokóc. Ušit, máme tu ducha, máme tu ducha. Let's go, let's go, let's go, let's go. No ale ne úplně v nejlepší chvíli. Nevím, když tu jsou ty brouci zasraný. Ona tež myslím by na ně měla útočit. Nejsem si tím jistý, ale myslím, že hej. Niča. Tohle zdechni, kurva, bo mi to zase zabere hapka. Doufám. Tak. Nech mě se healnout. Let's go. Já už nevím, čím se spustilo kouzlo. Dostal jsem z ní teda ten armor už, konečně. Nedostal, že? Mrtka. Ty píčo, chat, ale no tak. Jo, protože já z ní potřebuji sebrat ten balíček posraný.
Ten 7, Mastře ve mně zraňuje mrtří pláčou karminovou barvou. Ima se ztratilo svou chuť, má mysl kolísá, síla, čaje slabne. Let's go. Hlava. To ty si zač, kamaráde. Kamarád. Oh, fuck. No, počkej. Tady nahoře by měl být. Yes. Ten 9, u všech bohů cítím se neporazitelný. Jo, to je taky čet. Vezmeme takopiska. Go, máme 3 pointy. To je úplně pecka. A jenom prvno sám. Ale asi jsem to taky pičel. 3 pointy tu, co to je? Tímto komplexkou útoku s novým mečem získá střed. Šermistský znalec. Mistr šermu. Ale já potřebuji možná udělat ten damage, tež silná šavla. Dobré, když to prostě vylepším v tom jednom tom. A ještě mám řad typicky. Tak se vylepšit noze. A co dělá Deva teda? Když vůbec zjistil, že narušili přiklad. To ti zvyšuje vitalitu. A ještě tento. Ještě si odnovíme fláštule. A to je jména bose. Skválně, zatím byli všichni bossové na first, ne? Ne, počkej, ten druhý boss, tam jsme to domrdali, tam jsme jeli asi na 3 pokusy. No, tak to tenhle boss bude na víc pokusů, ale asi on je celkem, jako není hard, ale...
To je fast. Zrovna teď. Let's go. Pojďme ještě. Nice. Opa. Odskoč. Jak je možné, že to nerozbil? Shit. Vedle, mrtvo. Au, au, au. Vedle. Au, au. Yes. Jak ona střílí, tak se dá schovat tady. To je pohodě. Oh. Jo. Já už se zase schovává. Už nemám žádný ten, že? Takže už jenom uhýbat a... drtí ty. Ne, počkej. Tohle. Tohle. Dobrý. Kurva. Jo. Ne, ty píčko, ona už měla úplně hovno. No. Nevadí čet, ale jako dobrý run, dobrý run. To uctívání. Píče. Oh wow. Já už neměl doč. Fuck my life. Ona to trefila.
Jasné. A čes zůstanu schovaný. Ale teď by měla po mně upsnout. Ne, ona se schovala, že jo? Ty kundo. A teď bude jumpovat. Jak svarta, je mu hodně. Pojďme. Do piči. No, pojď. Budeš zase jumpovat. Dodgenu. Jeden hard. Če. Ale choď. No a zas utekla. Piče, já to nestihl. Nevadí. Vedle. Vedle. Já už nemám žádný ten, že? Do prdele. Vedle. Let's go, teď jumpne. Jo. Pěkně. Si dáme heal. Ty pičo. Ježiš. Jak jsem to nedodžnul? Ty lamana. Ty pičo. Ale dobrý. Jako na druhý pokus. Dobrý. To byly pěkné rány, no. Jenom ten konec je takový usnoplený, no. Ale nevadí, furt dobrý. Zatím jenom druhý pokus. A skoro jsme ji měli. Já se pak jestli nemůžu náhodou, jestli nemám vyloženě něco lepšího. Ale vím, že pro ní, jakoby na ní jsou hodně dobré tady tyhle staty, tady u tohohle. Jo, protože tam je velká obrana snad na všechno, jak na nákazu, tak na skořenost, jo, na zoufalství a všechno ono tohle vytváří, takže to je dobrý. A prostě ona má tupé útoky, takže já postavím set přímo z toho. A teď nevím, co ona má. Co ona má za spodek? Ona nemá. Ona má ty kaťatka. OK. To půjde, já tomu věřím. To půjde. Já se ještě podívám, jestli nemám nějaké lepší věci, co bych si mohl to. Jo, a když jsem u toho. Tu je vlastně ten, já si dám na tady ty meče, já tam totiž nemám. Já mám tak malý damage kvůli toho, že jsem si nepřehodil ty kamínky. Super. Jo. A mám tyhle, tady ty nemám žádné. A tohle, počkej. Co je tohle? Zvyšuje účinnost proti útoku. Nebeská síla na chvíli zvyšuje účinnost dovedností disciplíny. To je pro mě lepší tohle. A na tom prvním mám zvyšuje způsobené poškození, které má, když máš plné zdraví a také utržené poškození. Nebeská síla, to si mi nevyplatí, já tu nebeskou sílu totiž strašně rychle vypracám. Takže já si nechám tohle. Podívám se, jestli čirou náhodou. Tady. Tohle už teď nepotřebuju, já si tam jako nenakazím, plus mám ten armor na to.
To můžu vyměnit. A jestli to nemám něco zajímavého třeba. No, možná si ta pišťalka ještě funguje, ale on jako nic extra neudělá tady, on doslova jenom chvilku odlákává. Jak jsou tam, jak když ho vyvolám, tak ona bude furt dělat ty točivé útoky. To jenom jestli nebude to. Konečně bude zdraví a zvyšuje odolnost proti omrznutí na určitou dobu. To nepotřebujeme. Zvyšuje... že... Musím si vložit ty dýky otravené. No, to už asi není co. No, to už není co. Musím takhle. No, že to troška se nedá dostat do toho stavu střetu, kdy vlastně můžu probodnout a narvat úplně brutální damage. No, to je asi úplně to nejhorší. Že doslova můžu jenom takhle jako ujebávat. Let's go. Vidíte ten damage teďka? No jo, teďka dobře. Ona teďka bude po té zemi. A ten nevadí, to nějakou chvilku vydrží. Já jsem přišel na to, jak to vymrdat. Ona mě nezavykla, když jsem úplně od toho. To jsem dojebal, čert. To ona neměla dělat. Jinak mě pojď udělej hop. Pojď. To mě nutné. Jo, tak tohle jsem nečekal. Já jsem to nazval, to jsem to nevadí, nevadí. Dobrý. Podle čas. Au, tak teď už teda čas takový není. Ne, pičo, 4 zůstalo úplně hovno. Ale dobrý, bude to. Když máme lepší, to dostává výrazně větší damage. Vždycky, když bych se ke konci už jenom jako vyhýbal a zpomovalý kouzlama, tak by to šlo.
Myslím si, že by to nemusel být žádný problém. No, snad ty svině. Oh, wow. Jo, možná se to... Aha, ona do mě skočila. Zasraná svině. Jsem to nedodnul. To je na hovno. I beseech you, deliver me
Once ready, we'll find Zinbundru and reclaim Master's Trinity Bell. Co? Co? This fiend is too strong. Quickly, come and join me. Zde podzem, vole. Na píči. Takhle. Výleze. Bude natrojovat tady tím. Přesně, to jsem si myslel. Jdeme tak. Tak. To věc. Zatím mám uran. Zvedám. Dobře. Jsem zastavil, tak jsem rád. Teďka dobře upřímně. Ano. Ja. Co, bez toho vypadá, ale... Tak, jdeme tak? Tak. Zvedá. Nechci to říct, ještě máme dva hejtky, pořád. Teď máme pořád jednu hejtku.
Ale... Nie to tak na podzem. No to jedna věc. Ona w drodze, jest ją oznaczmy. Je to tam. Asi. Super. Co jsem mal tam? Kdyby mě rozjebala, vole. Jak se mi to líbí. Wow. Proti plamenům. Zlomený žeton? Podíváme se nějaký red, co jsme dostali do toho. Podíváme se nějaký red, co jsme dostali u chrámu, ok? Wu Chang, you made it. How's the arm? No signs of worsening. Good. Here, take this medicine from the boatman. It supposedly suppresses the feathering. I tried it myself. It's safe. I traded it for a small knife I carried. Fair exchange. Nothing worth keeping anyway. Easily replaced at sea. Místo. Shit. Čelec, tak já teďka projdu takovým boss fightem a mysnu vole to. They say that the corpses of those who fall to feathering are left here. Piles of corpses rotting on these shores. The trees themselves have mutated because of it. I had planned to cross here to reach the Tang Emperor's palace. If only I hadn't lost my pack. It contained quite a few useful things. Wow! Such a great find! Telescope, compass, everything seems intact. This will make things easier. And here, these are notes I made at sea. The road ahead is perilous. Take these clothes. They're spoils from the... I'll scout ahead. And leave pinwheel markers if I uncover any clues. Se podívat, ne? Já vyjel pití. Tohle, ne? Pirátská zbroj. Takhle nemá ty testy, ty. No máme za gaťata. Pirátské boty. Takže jak v tom vypadáme, jsme aspoň trošku hned. Čet, to není ono. To není ono prostě. Ale udělám vám... Počkej, my máme ty kaťatka, že? Potřebujeme tohle. Let's go. Problémy. Každý nepřítel jedinečně má speciální slabiny, například dřevění nepřátelé jsou zraktěni vůči ohni, zatímco kteří nosí kovsu slabí vůči blesku. Jasně, rozumím. Tady je to.
Počkej, jak interakce, pičo. Je totiž vždycky darovat kravčat. Já si myslím, že to je trošku sus. Chat. Jste mi nemohli něco říct, že mám malo hápek? Nevadí. Sabatům to znamená, že jsou levnější sady, tudíž pokud nechcete vytvořit, to pro vás momentálně nejvíc výhodné, jakože to levné. Takže zároveň probíhá soutěž o cenu do konečka, je tam buď výrobce si může vybrat, buď dostane Battle Pass, nebo dostane nějaký skin v hodnotě 15 000 V-Bucksů. Standardní do soutěže, nebo respektive do točky, se můžete tím, že dáte minimální donate 50 korun. Takže od 50 korun a víc už jste zařazeni tím pádem automaticky do čelery. Vyhodnocení bude na konci měsíce. Tam ještě potom upřesníme datum, potom uvidíme podle toho, kolik lidí bude. Konečně se dotáhnu si pití. Co? No, neskončilo, protože na dlouho padly. Co máš? To je záhrada. Vybereme si pro naše podíčky. Uvědomil jsem, že už to bylo. Myslíte, že mu to dá extra damage, když se postavím za něj? Takhle to má vypadat. Sorry, A to už stojí 2000, ale ne. Co? Jdeme do síly, ať máme damage. Yeah. Oh. Holy shit. Still yourself, I
I see. Then I bestow this upon you. The feathered monstrosities grow empowered, enraged upon consuming it. They crave it endlessly. I shall send you to the next life, should the power overwhelm you. Okay. I feel nothing. Let's go. Ušená králičí houska. Znám tak, že se zbyde tak, která ti lidi bojí o mě, tak jsme svého vesničany abychom nelovili. Když svažeme, spálíme celou vlast, nechť máme naštěstí tuto prokletou zemi. Sidíka. Další oltářek. Ale nečtu. Vodíček. Tak prostě seš ty tu? Jo, vlastně tady máme výtah. Ježiš, to je zase tady ten kokot. Měsíc, první den, matka díky zemřela do porodu. 7. měsíc, 3. den. Modrý muž daroval nějak si 12 a lidskému se stalo klíčem. 12. měsíc, 15. den. Dívka roste na přirozenou rychlostí měsíce růstu v prvních týdnech. 3. měsíc, 28. den. Vesničené půjdou elixír, to příští měsíce musíme opakovat. No, a tady si něco kuchtilo. Labář jdeme tírko. No? To nic víc jako není? Nic, tak asi jedeme dolů.
Tak, tady moc dobře vím, ale opravdu moc dobře vím, co se bude dít. Rozumíš? Právě. Právě to bylo opravdu. Společně. No, to jsem koukal asi ty strany. Přesně tak, jak jsem si myslel. Jste nepochopil, co to je zač, tak to jsem vlastně já, akorát v demon verzi. Tak, budu trošičku dál, si navrhnu vyšlet hnedka na mě. Zkusí sundat ten druhý strom. Dnes, když jsem ze zadu, udělal ten filmu údar. A svým říká utéct, jo. Jak jsme to dostali? To je. Jo, to máme to nové kouzlo. A co jsme to dostali? Já nevím, co jsme to dostali, chat. To nějaký ten, nebo? A není pravda? To, co jsme dostali, to není to, co jsme... Já nevím, co jsme to dostali, chat. Teďka ne, teď fakt ne. Ty jsou opravdu otravní, teď se jsou otravní. Já myslím, že bylo lepší. Jdu nahoru a obnovím si to. Neměl by se respawnout ten démon, ne?
No. Zde jsme se hodně znali. Asi ne. No, reformu. Kdyby se spomněl. Jak jsem se tam posral. Já jsem se normálně teďka mám posral. To fakt nečekal, že na mě vyběhne. Já si myslím, že bychom mohli místo tady toho zkusit třeba ty díky. To není nic extra. Který myslel to, že protože je to klíčovina. Možná to teďka musím jako projít znova. Co zabiju? Já jsem to věděl jako čet, já jsem to chtěl jenom zkusit. Nevadí. Pohodě. Já půjdeme na Graila, co můžeme míst. Co? Myslím, že můžeme, ne? Nechu... Jsem jenom člověk. Tam nemá smysl tam hádat. Na Instači nejsou tyhle lidi 30, 40 a další plus. Nebo třeba, jo, tam nejsou takhle sprostý, tam do tebe nevlidou. Na Facebooku jim to vždycky přerodí ten algoritmus, což bylo vidět, když minulý měsíc, nebo předminulý, jsme měli tu sérii na YouTube, kde jsem schválně bejtoval tu válku, Ukrajinu, všechny další věci a tam se ukázalo opravdu, ty trollí farmy tam jeli tyhle na 120%. Zato ty z toho v životě asi odmakal hodně, co? Myslím si, že ani nevíš, jak normální práce vypadá. Zaměstnání? Ne, já jsem podnikatel. Od 18. Dru jak mrtka. Mám sice pěkné peníze, ale za Fialy šlo vše tak nahoru, že tu je život hodně těžký. Lidi jsou rozežraní. Máme se jak prasata v žitě. Jen jsme jak debilní národ, že si myslíme, že největší vlastenec je Japonec. Jediný, kdo s náma cítí, je slovenský miliardář a že nám nestačilo 40 let politických procesů a omezování svobody, takže budeme rudou lůzu zase volit. Truth! To my spitting facts? A že debil, co hajlo, jezdí 200 a má inteligenci akorát na to, aby si zavázal tkaničky, nás bude poučovat, co je správně a co ne. Co ti jebe, kamaráde? Karel normálně se rozvohnil. Karel se rozohnil. Pro takové kdysi bylo zařízení jako ty. Říkalo se to blázinec. Říkalo se mu, ne se to. Ježišimaria, ty vole Pavlíno. Ed Twitcherino, tak tebe bych chtěl potkat, aby jsme si to mohli vysvětlit. I tu mrtku. Pracoval v společnosti Finsko, tak to se asi nepotkáme. Ale Cápek už prostě dej po uploaderovi. On chce normálně mě i Twitcherina naraz, oba dva. Bavíme se o trojce, baby. Vy chcete i moji mrtku, já to jebu. Skurvisyn, který ještě nedělal rukama. A snad ani nebudu. Ty vole, velký šéfe, no tak kámo, ty mě musíš pokryt. Jenom hubou nebo prdelí, co znamená jenom prdelí. Jo, aha, to je homo narážka. Ostrava, no jo, classic.
Neumím si představit, jak je těžké pracovat rukama. To není pravda, já jsem roznášel letáky a sralo mě to v zimě, tak jsem se rozhodl, že si postavím počítač a začnu natáčet bordele. A v provozu, a hlavně ti, co dělají potřebné profese, jako je zdravotnictví a další záchranné složky, oni neberou miliony, aby mohli šetřit tak moc, aby jim bylo jedno, jak národ spěje do horších zítřků. Takový jako tento byl je internet plný lidé bez IQ, jenom plnou bukeců a penízky tají z rodičů a známých a potom ukazují, co mají a přitom kuloví jenom banda tupců, co mají v hlavě. Už je to trošičku freestyle, už jsme se zamotali, už nevidím žádný čárky, tečky, už prostě už jenom to jeli ty prstíčky po klávesnici a už jenom co nejvíc zmínit to slovo IQ, bla bla bla. Už jsme se ztratili trochu. Říká týpek, který sedí u